Já tak s modlitbou jsem vyrostl. Moje rodiče mě učili, jak se modlit a modlili jsme se jako častokrát denně, a párkrát denně. Ale jak jsem vyrostl, modlitba se stala více zvykem než něco upřímného. Ale když jsem se sešel s misionáři, oni mě znovu učili o modlitbě a jak to mi může pomáhat v mém životě. A bylo to těžké pro mě jim věřit, hlavně kvůli tomu, že jsem se modlil pořád, ale ne s vírou a ne se upřímností. A dělal jsem to jenom kvůli zvyku a tradici. Ale když mě pozvali, abych se modlil jako upřímně a s tím přesvědčením, že Bůh mě odpovídá, jsem se modlil a dostal jsem odpověď od Boha. Jenom jsem se zeptal malou otázku. Řekl jsem Bohu, pokud opravdu žiješ, dej mi odpověď a pomoc mi, abych se cítil tvou lásku ke mně. A hned, když jsem to udělal, měl jsem velký pocit radosti v mém srdci a v celé těle. A věděl jsem v té okamžitě, že Bůh mě miluje. A pak se stala modlitba důležitá věc v mém životě. Stala se modlitba jako pravá a skutečná věc. A teď se modlím každý den a pocituju se lásku Boží.